Best for Soil: Mikrobiální antagonisté a formy biologické kontroly. Praktické informace. Dobrý den, já jsem Michal a v tomto videu vám vysvětlím, co jsou to mikrobiální antagonisté a jak je lze využít k biologické kontrole onemocnění pocházejících z půdy. Jeden gram půdy obsahuje více než 100 milionů mikroorganismů, především bakterií, ale také. Aktinomicety a houby. Většina z nich jsou saprofité, což znamená, že rozkládají odumřelou organickou hmotu. Malé množství však může infikovat živé rostliny a způsobovat onemocnění přenášené v půdě. Ty se obvykle označují jako patogeny půdního původu. Naproti tomu jiná skupina mikroorganismů žijících v půdě může mít za správných podmínek, Antagonistické účinky jsou známí jako mikrobiální antagonisté. Existují čtyři hlavní způsoby, jak mikrobiální antagonisté ovlivňují patogeny v půdě. Za prvé, přímý parazitismus a usmrcení patogenu. Za druhé, souboj s patogenem o potravu nebo příznivé místo v prostředí. Za třetí, přímé toxické účinky na patogen antibiotickými látkami. A za čtvrté, nepřímé toxické účinky na patogeny těkavými látkami produkovanými antagonisty. Kompost je produktem přeměny surového organického materiálu mikroorganismy. Proto mohou být organické přípravky velmi bohaté na mikroorganismy, včetně mikrobiálních antagonistů. Důležitou skupinou antagonistů v kompostu jsou houby rodu Trichoderma. Mohou rozkládat celulózu, důležitou složku rostlinného materiálu používaného pro kompostování. Protože buněčné stěny omicet, jako jsou druhy Phytophthora a Pythium, jsou složeny z celulózy. Trichoderma ovlivní také přežití této skupiny patogenů v půdě. Další skupinou důležitých mikrobiálních antagonistů jsou bakterie rodu Bacillus. Jsou tepelně odolné a proto mohou v termofilních kompostech přežít i vysoké teploty. Proto přidání kompostu do půdy nejen zlepšuje její fyzikální a chemické vlastnosti, ale také obohacuje půdu o řadu potenciálních mikrobiálních antagonistů. Rostliny poskytují živiny půdním organismům prostřednictvím kořenových výněžků. Půda obklopující kořeny, takzvaná rizosféra, je proto obzvláště bohatá na mikroorganismy. Jelikož k infikaci patogenem musí dojít k jeho kontaktu s kořeny rostlin, je pro ochranu rostlin zvláště potřebná rizosféra obsahující vysoký počet mikrobiálních antagonistů. Meziplodiny a zelená hnojiva dodávají půdním makro- a mikroorganismům během procesu rozkladu další živiny. Tím se zvýší aktivita mikrobiálních antagonistů v půdě. Půdy schopné potlačovat choroby a škůdce jsou půdy, ve kterých se některá onemocnění přenášená v půdě nevyvíjejí navzdory opakované kultivace stejné plodiny a přítomnosti patogenů v půdě. V několika případech to bylo způsobeno specifickými mikrobiálními antagonisty v daných půdách. Izolace a identifikace takových mikroorganismů potenciálně umožňuje získat vysoce účinné mikrobiální antagonisty. Po multiplikaci mohou být komercializovány a prodávány jako biologické přípravky na ochranu rostlin, zkráceně BPOR. BPOR se někdy prodávají jako přípravky na ochranu rostlin. Aby získali registraci, musí prokázat svou účinnost při kontrole půdních patogenů. Protože je tento proces nákladný a časově náročný, v některých případech se BPOR prodávají jako přípravky pro posílení rostlin, stimulanty rostlin, organická hnojiva nebo podobné produkty. V tomto případě Nemusí být jejich účinnost proti chorobám přenášeným půdou samostatně ověřena. BPOR se často používají k ošetření osiv nebo rostlin předčasnou infekcí půdními patogeny. Hlavní metodou aplikace je moření osiv nebo louhování kořenů v BPOR těsně před setím. V závislosti na zemi, se počet komerčně prodávaných a dostupných BPOR liší. Best for Soil nebude propagovat konkrétní produkty, ale doufá, že podpoří výměnu zkušeností mezi odborníky v rámci používání komerčních BPOR. Proto se neváhejte obrátit na Best for Soil, pokud si přejete vytvořit komunitu lidí se zkušenostmi z praxe pro sdílení vašich znalostí O BPO era